Vyhráli jsme pohár, to je hodně důležitý, protože Slávě si potřebuje takovýhle úspěchy, hlavně v ženský kopaný. Je důležité, že jsme tu Spartu vlastně do ničeho moc nepustili a byli jsme celý zápas lepší. Nakonec jsme dali krásný gol ze standardky, ale musím poděkovat všem hráčkám za odvedenou práci, napadání, důraz a prostě hru v poli. Když jsme se snažili vytvořit ty šance, ze hry jsme mohli dát taky gol, ale gol nevyšlo, nevadí, dali jsme tentokrát ze standardky, ale byli jsme lepší, zaslouženě jsme vyhráli. Já jsem prostě jim i říkal pokyny hráčkám, aby si věřili, prostě musí tomu věřit, že chtějí vyhrát, jo, a to jsme si o půlce taky v kabině řekli, prostě ty hráčky zatím jdou za tím vítězstvím, no, jako prosadili jsme se tam do více nějakých věcí, nedotáhli jsme je, ale čeká nás ještě jedno derby, tak doufám, že jsme si tam něco taky schovali. Jako tohle mě hrozně těší, protože já jsem přišel do ženský kopaný ve Slávii kvůli tomu, aby prostě Slávie získávala trofeje, jo, a byla úspěšná, protože tady je kvalita a ty zápasy se tady kolikrát nedotáhly úplně do toho konce, jak by měly. Ty zápasy jsou podobné, kdy Sparta jako je důraznější a hraje jako nátlakovou hru, tentokrát jsme jim to vzali my a myslím si, že zaslouženě takhle jsme hráli a vyhráli. Samozřejmě, ještě nás čekají 3 kola nadstavby a doufám, že nám to pomůže v těch 3 kolách být úspěšný. Jako hrajeme až do posledního kola, prostě si myslím, že teď je to tak, že si to můžeme rozdát normálně o ty body, které zbývají. Všechno je otevřené. Hodnotím, musím říct, že pozitivně vyhráli jsme ho, takže, ale myslím si, že zaslouženě, že jsme byli celý zápas lepší a kdyby to dneska nevyšlo, tak by to byla největší nespravedlnost na světě. No, tak samozřejmě jakoby nervozita, každý jsme sledovali čas, že už se to blíží a nechtěli jsme dopustit, aby to skončilo zase u penalt, což se nám naštěstí povedlo a super. Musím říct, že to byl jeden z nejhorších zážitků, který jsem měla, že na té lavici jsou samozřejmě daleko větší nervy. Zaplať pánbůh, že to bylo s hezkým koncem. Tak samozřejmě euforie, radost, nevím, prostě štěstí, čekala jsem na to, zrovna tak jako holky, celý tým, ale nevyslovitelná radost určitě, pro tohle se to dělá. Gratuluju.